Já musím bohužel přiznat, že jsme prohráli, proto jiné slovo není, je to porážka. A na základě téhleté porážky v některých místech bychom měli vyvodit sami pro sebe velmi vážné, pokorné vyvození odpovědnosti. Doufám, že k tomu kolegové najdou odvahu, vytvoří si na to ten čas. Myslím, že teď přesně přichází doba na to, abychom si znovu definovali, proč bojujeme.